Dobrý večer, vážení přátelé. Přeju vám ten dobrý večer, i když to dobrý večer není po výsledcích, sobotních výsledcích prvního kola voleb. Já jsem vám před volbami, kdy jsme prosazovali jediného vlasteneckého kandidáta, který by měl šanci něco udělat s touto vládou zrádců Jaroslavem Baštou, tak jsme ho podporovali, jak jsme mohli. Já jsem už říkal, že až po volbách řeknu to, co jsem se dozvěděl. A tak vám to řeknu až nyní. Hewlett Packard, řízená firmou Exxon, s americkou firmou, jinak Hewlett Packard má svou matku na Kajmanských ostrovech, to znamená v daňovém ráji, aby nebyli dostižitelní. A Exxon řídil, manipuloval volby, prezidentské volby ve Spojených státech, když úplně otočili výsledky, tak měli zadání od naší pětikolky, že musí do druhého kola dojít dva jejich kandidáti. Loutky. Vydíratelné loutky. A to pan generál Pavel a paní bývalá rektorka Nerudová. Takový bylo zadání Hewlett Packard, který zkontroloval volby a počítal ty hlasy. Jinak můžu vám říci, že Hewlett Packard, oni totiž řekli už předtím, že Hewlett Packard vyhrál výběrové řízení, ale nebyla to pravda. Já jsem se dozvěděl, a to tak, že z velmi informovaných kruhů, že ministerstvo vnitra v rozporu se zákonem žádné výběrové řízení na soukromou firmu nevypsalo a podle zákona, jak říkají někteří právníci, to ani nesmí udělat, protože ze zákona musí počítat výsledky voleb České republice a to všech voleb pouze pracovníci ministerstva vnitra a nikoliv žádná soukromá firma. Odporuje to zákonu, který tady u nás platí, nebo měl by platit. Odporuje to evropskému zákonu o GDPR, GDPR česky, protože žádná soukromá firma nemá právo vědět soukromá data obyvatelů České republiky. To ten zákon GDPR vyloženě zakazuje. A máme tady už i soudní precedenty, prosím pěkně, co se týče naplnění tohoto zákona, který si vymyslela Evropská unie. Před časem, možná, že si to pamatujete, jsem o tom hovořil, před časem udělala bývalá radnice na Mělníku podraz na lidi. Tam totiž je přejezd do fabriky, která už 30 let neexistuje. Ten přejezd je zarostlý celý travou, jsou tam do té fabriky, která už neexistuje, jsou tam velká železná vrata, opatřená několika vysacími zámky. A přesto je to označené jako přejezd bez výstražného zařízení, tedy bez závor. A podle silničního zákona se přes tento přejezd jezdí 30. Nikdo to tam nedodržoval, včetně mě, prosím pěkně, protože, když jsem tam tudy jel, protože víme, že ta fabrika tam není, ona tam už je zbouraná, tam je zkrátka zbořeniště a vedle je nepoužívaná stará schátralá budova. A ta radnice si to udělala proto, že tam dala radar a každý, kdo tam jel rychlejší než 30, může tam jezdit 50, tak dostal obsílku na pokutu 500 až 1000 korun. Ale ten radar tam obsluhovala a vyhodnocovala soukromá firma. A potom se našel někdo, komu se to nelíbilo, dal to právníkům, přišla normální žaloba na nejvyšší správní soud s tím, že neexistuje, aby sbírali data o soukromících podle čísla aut, soukromá firma, že to je protizákonné. A představte si, nejvyšší správní soud České republiky té žalobě vyhověl. A ta radnice musela všem lidem, a bylo jich několik set, kterým rozeslala pokuty a ty lidé to zaplatili,
tak potom, když požádali a dověděli se o tom, protože se to nikde veřejně neříkalo, bylo to jenom na internetu, tak ta radnice musela ty peníze vracet a ten radar musela dát pryč. Je to zase chyba státní správy a správy železničních cest, protože jestliže tam jsou koleje, které nikam nevedou, vedou jenom k těm vratům na druhé straně silnice, tak ty koleje měly být odstraněny. A ta radnice si chtěla vydělávat peníze. A právě na to dneska se navazují nějací právníci, kteří chtějí podat na ministerstvo vnitra žalobu k nejvyššímu kasačnímu soudu, tedy správnímu soudu, pro porušení zákona o volbách, když si bez výběrového řízení najala soukromou firmu na počítání hlasů. Přesně za týden, v pondělí od 19. hodiny, tady bude jeden z odborníků, vám již velice známý Vladimír Štěpán, který se na tom podílí, na té žalobě. Budeme si o tom povídat. A budeme si povídat i o tom, jak Fialova vláda, především ministr financí Stanjura, chce neskutečným způsobem okrádat dále okrádat lidi, protože chce zvyšovat spoustu daní. Ale podrobně o tom bude mluvit pan odborník na energetiku a ekonomii, pan Vladimír Štěpán. Tak, teďka jsme u další otázky. Výsledky voleb. Jak jsem říkal, zadání pro Hewlett-Packard bylo, že se musí zmanipulovat volby natolik, aby se do druhého kola dostali oba dva kandidáti pětikolky, to znamená Petr Pavel, loutka Spojených států, a Drahuše Nerudová, loutka Sereše. Oni spolupracují. Takže bylo to přesně tak, jak to bylo na Slovensku. Tam byli taky dva kandidáti těchto institucí. A konec konců je to tak i ve Spojených státech už od začátku druhé světové války, že tam ten Deep State se ovlivnil ty volby natolik, že vždycky jak z demokratické, tak z republikánské strany tam byli kandidáti, kteří je museli poslouchat. Ano, stalo se někdy, že se ti kandidáti, kteří byli prosazeni a byli to jejich lidé, vzepřeli. No, jeden z nich byl John Fitzgerald Kennedy a jak dopadl, víme. Já už jsem tady četl tu pravdu o tom, jak byla pravděpodobně spáchaná ten atentát, že to vůbec nebyl ten Lee Harvey Oswald, ale že to udělali agenti FBI nebo CIA. A dalším, kdo se trošičku vzepřel, byl Richard Nixon, který chtěl omezit sílu Fedu. Jednalo se o Fed samozřejmě. A tak se na něj skonstruovala a on tomu nalítnul aféra Watergate, taky jsem už o tom hovořil. No a on, než aby čelil impeachmentu, kdyby byl odvolaný, protože mu to všem těm s jejich loutkám v tom senátu a kongresu to v podstatě nařídili, tak raději odstoupil. A posledním příkladem byl Donald Trump. Ten také se jim vzepřel, a protože si tu kampaň povětšinou financoval sám, nebyl jim až tak zavázaný, tak je neposlouchal. No a tak už nesměl být zvolený. No a právě nastoupily firmy jako Exxon, která ty poslouchají demokraty, konkrétně tam má rodina Clintonová v tom dlouhý prsty. No a ač je naprosto zřejmé, že u lidí měl Donald Trump větší počet hlasů, tak byl nakonec zvolený ten nešťastný dementní stařeček John Biden. Tak. A totéž mělo být u našich voleb. Já jsem to věděl už před volbami. Nechtěl jsem o tom hovořit, abych ti, kteří byli rozhodnutí jít k volbám a volit Jaroslava Baštu, stejně jako my celé Svobodné rádio jsme volili Jaroslava Baštu, tak samozřejmě neměl právo uspět.
Jaroslav Bašta tedy bude od úterka za týden, pokud mu toho čas dovolí. A on má udělanou od expertů analýzu těch voleb. A když mi to říkal, tu analýzu, tak když jsme spolu hovořili soukromně poměrně dlouho, tak mě pojímala hrůza. Já si tu analýzu nepamatuju, protože všechno to, co tam bylo, on si to tam měl napsané, já jsem si to neměl čas psát. Tak řeknu jenom jednu věc. Voličů SPD v parlamentních volbách v roce 2021 bylo 564 tisíce. Dostali 10,80% hlasů. Voliči SPD hlasovali pro pana Baštu v počtu 60 tisíc. Největší počet hlasů Jaroslav Bašta dostal ku podivu od voličů ANO a Spolu. Spousta voličů ho volila. A když se k tomu tam to volilo po 20 tisících hlasech a dalších 20 tisíc hlasů dali panu Baštovi prvovoliči. To je jediná dobrá zpráva. Prvovoliči, kteří volili nikoli pětikolku, ale pana Baštu. To znamená, že on to bude vědět potom podrobněji, protože to bude to mít zpracovaný tu analýzu, ale voliči SPD v těchto volbách, vážení přátelé, naprosto zklamali. Velký dík od Jaroslava Bašty a ode mě a od celého Svobodného rádia je všem těm voličům SPD, kteří šli a volili Jaroslava Baštu. I když nám všem muselo být jasné, že nesmí, i kdyby uspěl, nesmí uspět. A teď si představte, že se stalo to, že jim ten jejich propočet, tak jak to bylo naplánovaný a naprogramovaný v tom počítačním systému, tak jim to nevyšlo. On jim do toho totiž hodil vidle Andrej Babiš a když měl suverénně vyhrát Pavel a druhá měla být suverénním způsobem Nerudová, a bylo by úplně jedno, kdo by z nich vyhrál ve druhém kole, protože oba dva jsou to lidi poslušní, tak jako Čaputová, jako celá pětikolka, premiér Fiala, tak jim do toho Andrej Babiš hodil, respektive voliči Andreje Babiše, jim do toho hodili vidle a do druhého kola se dostal Andrej Babiš. Tak, a teďka dospíváme k tomu, co jsem tady říkal před časem, že nebudu volit Aspen Institute a ve druhém kole vole, když se tam dostanou jenom členové Aspen Institutu, a to byli všichni, kromě Jaroslava Bašty, takže nemůžu jít k volbám, protože nemůžu volit Aspen Institute. Situace se, vážení přátelé, radikálně změnila. Vyhrotila se situace na ukrajinské frontě. Rusové provádějí dopředu avizovanou zimní ofenzivu. Množí se materiály o tom, jak to tam vlastně vypadá. Já jsem dostal nedávno záznam tiskové konference francouzského novináře, který byl na Ukrajině spolu s francouzskými dobrovolníky a vyprávěl tam o tom v televizi a potom to bylo otištěno ten článek i v francouzském listu Figaro. Jak to tam vlastně chodí? Takže generál Pavel v jednom ze svých vystoupení prohlásil, že až se stane prezidentem, udělá v této republice pořádek. Pamatujete si vy starší samozřejmě na rok 1973 a na Chile, na dalšího generála, který se tehdy ujal pučem moci, jmenoval se Pinochet. A co se stalo? Všechny ohromné chilské stadiony, na kterých se v roce 1962 hrálo mistrovství světa ve fotbale, kde naši v čele s Josefem Masopustem fantasticky postoupili do finále, kde prohráli až z Brazílií 3-1, tak všechny tyto stadiony byly plné lidmi, kteří nesouhlasili s tím pučem a s tím fašistickým nástupem režimu generála Pinocheta. 10 000 lidí, odhaduje se, že 22 tisíc lidí se ztratilo beze stopy. Naprosto beze stopy. Jeden z nich byl jeden z nejvýznamnějších zpěváků tehdejší doby v Chile. Jmenoval se Viktor Jara, psáno Jara. Viktor Jara. Tento Viktor Jara zpíval
v době, kdy se tam ten puč teprve chystal a on to, oni to věděli, proti tomu písně, aby, protože byl nejpopulárnější asi u nás jako God, tak ten člověk byl okamžitě, jakmile se dostal k moci, Pinochet byl zatčen, odvežen a už ho nikdy nikdo nespatřil. Vůbec nedostala rodina úmrtní list, vůbec nic, takových lidí tam bylo 22 000. A generál Pinochet tehdy prohlásil, když se dostal díky armádě k moci, u nás nemusela armáda, ta by za ním asi nešla, tak to bylo s manipulovanými volbami a s manipulovanými masami lidí, kteří jsou zblblí tím mediální masáží, tak ten Pinochet taky prohlásil a teď udělám v Chile pořádek. 22 000 mrtvých, to byl ten pořádek. U nás totéž prohlásil generál Pávek, krycí jménem Pavel. Já jsem dneska na Facebooku někde zachytil vyprávění o tom, co to byl ten člověk. A řeknu vám jenom jednu věc. Na generála Pavla mají velmi důležité složky nejenom CIA, nejenom Mossad a nejenom německá tajná služba, ale i GRU a ruské další tajné služby. Tento člověk je z několika stran naprosto vydíratelný, stejně jako to byla Naruše Nerudová, která byla vydíratelná z mnoha dalších věcí, nejenom s těma koupenýma titulama, tam to bylo ještě horší. A do toho jim přišel ten, který měl být dehonestován a který neměl v prvním kole uspět, Andrej Babiš. Takže, vážení přátelé, tady, a budu to opakovat do druhého kola voleb velmi často, vzhledem k osobě generála Pavla, který už předtím neváhal prohlásit, že by nebyl proti tomu, aby byly proti Ruské federaci použity jaderné pumy, stejně jako Valachová, nebo ne Valachová, Černochová, no ono jich těch ženských bylo stejných, Langšádlová, Pekarová a další, tak Andrej Babiš v celku rozumně a pravdivě prohlásil, že ten, kdo chce volit válku, bude volit Pavla. Ten, kdo nechce válku, bude volit Babiše. A já tady ze vší odpovědností prohlašuju. Kašlu na to, že Andrej Babiš je taky členem Aspen institutu. Kašlu na to, že jsou za ním při draní se k moci, myslím, ekonomické mrtví. Ale jsem přesvědčen o tom, že nelže, že by se snažil tu válku, té válce zabránit. A proto v příštím kole, druhém kole prezidentských voleb, půjdu a budu volit Andreje Babiše. A vyzývám všechny, kteří nás posloucháte, říkejte to mezi svými známými, že pokud se dostane na prezidentskou funkci generál Pavel, není vyloučená mobilizace, nejsou vyloučené takzvané válečné daně, není vyloučeno vyhlášení válečného stavu s Ruskou federací, není vyloučeno vůbec nic, protože tento člověk bude poslouchat Američany lépe než vycvičený mopslík cirkusové manéži. Andrej Babiš je tanečník mezi vejci. On na jedné straně musí také poslouchat, na druhé straně zaměstnává 60 000 lidí v potravinářském komplexu a on potřebuje, aby neskrachoval, potřebuje, aby český lid měl určitou kupní sílu a mohl kupovat jeho produkty. Pokud by to nešlo, tak by zkrachoval. A tak znova opakuji, je nutné a bezprostředně ohrožujícího Pavla eliminovat tím, že všichni budeme volit Andreje Babiše. Víte, ono, je to paradox. Ono se říká, že neexistuje větší zlo a menší zlo, že zlo je vždycky zlem a člověk by se měl rozhodnout mezi zlem a dobrem. My všichni, kteří jsme šli a volili jsme Jaroslava Baštu, byť neuspěl, tak jsme volili dobro.
Jenomže teďka si vezmeme filozofický, si položme otázku. Co je zlo a co je dobro? Pro mne osobně ve svém věku je největší zlo válka. Mě můj děda vyprávěl o tom, co zažil za války, jak na východní frontě, co by voják Rakouska a Uherska než přeběhl, a potom, co by francouzský legionář, který bojoval vedle slavného Verdenu, byla to bitva u Koňaku, a to není ten nápoj Koňak, ale bylo to město Koňak, tak vím, co je to válka. Vím to od lidí, co byla druhá světová válka. Já jsem v 70. letech, koncem 70. let, dělal řadu rozhovorů s plukovníkem Babuským, což byl rodem Rusín, který jeden z prvních vstoupil do svobodové armády a z Buzuluku, a z Buzuluku se dostal až do Prahy. Bojoval na Dukle, co by velitel nějaké pěší roty, tak od něj vím, co je to válka. Jenomže ta válka první, nazývaná Velká, teprve potom se nazvala první s tou válkou, i ta druhá, tak to nebylo nic proti tomu, co by nás čekalo při té třetí. A protože jsem přesvědčen o tom, že každý voják je cvičen k zabíjení a obchodník má zájem obchodovat a nezabíjet, tak z tohoto důvodu jsem přehodnotil svůj postoj a budu stejně jako celé Svobodné rádio volit Andreje Babiše. Vážení, musíme se postarat o to. My všichni, nejenom posluchači Svobodného rádia, ale budeme muset všichni říkat si to jeden druhému. Uvědomte si, není vyloučená mobilizace. Není vyloučen vyhlášení válečného stavu. A víte, co to udělá, když je vyhlášen válečný stav? Odstaven parlament, odstavena vláda a vládne takzvaná válečná rada, což bývá premiér, ministr války, nebo oni říkají obrany, ale je to ministr války, ministr financí a vnitra. Podívejte se, a samozřejmě pod kuratelou prezidenta. Podívejte se, co by to bylo za lidi, kdyby se to nedej bože stalo a Pavel by opravdu podepsal to rozhodnutí o vyhlášení války. To je jedna věc. Druhá věc. Okamžitě by se zavedla válečná daň. V historii víme, že jakmile byla zavedena válečná daň, bylo necháno všemu obyvatelstvu jenom tolik peněz, aby nezemřelo hlady, a mnohdy to ani nestačilo. Velice pečlivě přestali by platit veškeré demokratické zásady, přestali by platit bankovní tajemství, přestali by platit všechno. Takže oni by přesně věděli, kdo kolik z nás má ještě úspor. A ti, kteří by měli úspory, tak by nedostali díky té válečné dani ani tolik, aby se bez čerpání těch úspor neumřeli hladem. To všechno se může stát. Ti mladí si to mnohdy neuvědomujou. Ale je nutné jim říkat, vážení, kdyby byla mobilizace a vy byste byli jako kanonenfutter, česky to znamená potrava pro děla, to znamená obětovaní vojáci, kteří tam půjdou jenom, aby na sebe upoutali střelbu, pokud možno masivní, tak, aby se vyčerpaly zásoby munice a pak teprve by šly ty skutečné úderné oddíly. Tak tam, že nemají žádný internet, tam to nejsou žádné internetové hry, tam každý má jenom jeden život. To je potřeba říkat. A toto všechno nám tady hrozí s generálem Pavlem. A znova říkám, on je vydíratelný ze všech stran, protože ten člověk zrazoval, on má totiž svůj životní postoj zradu. Většinou to bývá tak, že když někdo přísahá někomu, tak tu přísahu dodrží. Jestliže ho nikdo přísahy nezbavil, a já si nepamatuju, že by někdo zbavil přísahy československé vojáky, než se zrušila armáda, což byl účel, tak on klidně přeběhl k druhým. A proč ho tam vzali? Že má prověrku? No, teď je to logické. Kdyby ho tam nevzali,
tak by byli sami proti sobě v tom NATO. Víte, kolik on měl informací, co by študovaný rozvědčík, a když byl ve spojení s ruskou GRU, nebo tehdy se sovětskou GRU, jak důležitý zdroj informací to byl, když by byli proti sobě. A myslíte si, že tam měl nějakou rozhodující pravomoc? Vůbec ne. Neměl vůbec žádnou pravomoc. To byla figurka. Jenom figurka. A tohle toho člověka nesmíme pustit na Pražský hrad. To je důvod, toto vše, co jsem si vyhodnotil, to je důvod, proč půjdu k volbám, změnil jsem názor, protože nejsem dogmatik, půjdu k volbám a zvolím Andreje Babiše. Ne proto, že to je menší zlo, ale proto, že kdyby byl prezidentem Pavel, mohl bych se dožít války. A to v žádném případě nechci. Takže asi takhle bych vám to chtěl říct. A teďka je, abych vám vysvětlil, jakým způsobem ta strana spoza moře, a tady Evropská unie, to je taky jenom takový velký mopslík, ty naši jsou malinký mopsličci, tak jakým způsobem pokračuje a jakým způsobem funguje. Jistě vám, možná, že vám něco říká jméno, teďka se vydržte jenom, jméno Erik Olsen. Mnohým to neříká nic. Těm, kteří se zajímají hodně o politiku, tak možná něco to je známé. Erik Olsen byl hlavním vyšetřovatelem útoku na Nord Stream 1 a Nord Stream 2. Twitter, nebo jak se to jmenuje, napsal. Olsen byl nalezený doma mrtvý. Příčinou smrti údajně bylo bodnutí v čelou, byl spopelněný a poslouchejte dobře, v průběhu několika málo hodin byl zodpovědný za vyšetřování sabotáže na Nord Stream. Zemřel na včelí žihadlo a v průběhu několika hodin byl spopelněný. A víte proč? No, aby náhodou někdo nechtěl tu jeho tělo exhumovat a zjistit skutečnou příčinu smrti. Takže, prosím vás, uvědomte si, že takhle fungují ti, kterým slouží Pavel. A napsal to, tuto zprávu napsal novinář Van Velsen. Jo, takže je to tady psaný dánsky, to neumím, takže jsem to přečetl v tom překladu. Takže vážení, tady aspoň vidíte, jakým způsobem pokračují, oni pracují. Umíte si představit, že takhle zaháčkovaný člověk by se jim, těm spoza moře, postavil, žít by ho mohla bodnout taky včela. A tak znova říkám, musíme jedině volit mír. A já se generála Pavla hrozně bojím. Hrozně se ho bojí. Tak a o něm tady ještě máme. O generálu Pavlovi jsem dostal nějaký ten. Tak pár jeho myšlenek, pár jeho slov. Prohlásil. Ukrajina má dostatek zbraní, ale nemůže zvítězit díky kvantitativní převaze Ruska. Pokud vyrovnáme nepoměr lidských sil z 1:4 na 4:4, Rusko porazíme. Toto řekl generál Pavel. Víte, co to znamená? To je to, co jsem vám říkal. Proč myslíte, že ta ministryně války už nesmyslně dopředu řekla, že uvažuje o, ona řekla, částečné mobilizaci. A teďka dále, co řekl. Jsme ve válce. Je povinnost každého bojeschopného muže či ženy bránit svobodný svět před agresorem. Jako bývalý vrchní velitel sil NATO doporučím, jak parlamentu České republiky, tak ostatním představitelům států zastoupených v NATO navýšení vojenské pomoci Ukrajině jak v materiálech, tak v lidských zdrojích. Slyšíte dobře? Tak v lidských zdrojích. A jdeme dál. Dále řekl, válka přináší oběti, ale pro mě bude každý padlý hrdinou a nejen číslem. Na změně ústavy umožňující poslat jak českou profesionální armádu,
tak ostatní bojeschopné do boje proti zlu se již pracuje a jako prezidentovi mi bude ctí toto podpořit a podepsat, prohlásil generál Petr Pavel. A na závěr řekl, jsem vojákem tělem i duší a jako vrchní velitel armády České republiky k tomu budu mít ústavní pravomoc. Už vážení chápete, proč jsem změnil názor a proč skutečně půjdu od soboty za týden a hodím tam svůj hlas generálu Pavlovi, teda ne jemu, ale proti němu, tedy Andreji Babišovi. Právě proto, co tady říká. Tak dále. Tak to je, tohle, prosím vás, co jsem teďka četl, tak to napsal generál Pavel na svém Twitteru. Jo, takže to není nic vymyšleného, to je v podstatě fakt. Tak už víme, proč musíme volit toho Babiše. Tak. A ještě jednu věc, vážení. Já jsem si to taky ověřoval. Pokud bychom byli zavlečeni do války, a podle generála Pavla ve válce jsme, byť nevyhlášené, podle premiéra Fialy také jsme ve válce, byť nevyhlášené, takže není vůbec vyloučeno, že bude ten válečný stav vyhlášen, tak se naprosto změní vlastnické vztahy, vážení. Přestává platit všechno, co platí v normálním státě. Přijdou a zabavějí vám auto, bez náhrady. Už ho nikdy neuvidíte. Přijdou a vrhnou vám do domu, do vlastního domu, vám vrhnou třeba nějaké ubytování pro nějaké zahraniční vojáky, co já vím. Neplatí totiž právo vlastnické. Neplatí právo finanční. Oni vám klidně můžou zrekvírovat veškeré úspory. A ti, kteří to mají doma pod strožokem, tak se můžou čekat, že přijdou vojáci nebo policajti, protože ty budou sloužit do roztrhání těla. A ne, že budou proti, že budou s námi. Není to pravda. Policajti přeci nikdy nemůžou být s lidmi, teď to je z jejich povolání celkem jasné, to je represivní složka proti lidem, protože policajti nebojují proti vnějšímu nepříteli, ale proti lidem vlastní země. Podívejte se do zákona o policii České republiky. A vyhrabujou vám ty vaše stružoky a seberou vám ty vaše peníze, aby měli na flinty. Z toho důvodu je potřeba volit toho generála, teda toho Andreje Babiše a toho generála musíme odstavit. A poslední věc, kterou jsem vám chtěl říct. Já jsem před volbami říkal, že se obávám, aby se nenabrnilo pozměněné české starodávné rčení do třetí se všeho dobrého na do třetí se všeho zlého. Stalo se. Bylo nás málo, kdo jsme volili pana Baštu. Strašně málo. Já jsem z toho neskutečně zklamaný. Zlomil jsem nad českým národem hůl. Nikoli nad těmi našimi posluchači, voliči Jaroslava Bašty, SPD a skutečnými vlastenci, ale nad všemi těmi ostatními. Protože oni se chtějí dostat tam, zřejmě, jak jsem tady o tom teď povídal. A zase jsem si ještě vzpomněl na další historickou událost. Já jsem viděl sfanatizované Němce na Norimberském sjezdu NSDAP v roce 1934, tedy rok potom, co vyhráli volby a Adolf Hitler se stal kancléřem a v podstatě diktátorem. Tam bylo asi 2000 lidí, to je to nic. Ale na norimberských ulicích bylo na milion fanatických Němců, kteří úplně freneticky řvali Heil Hitler a Sieg Heil a mnozí z nich netušili, za jakých strašných útrap za malou chvíli, za pár týdnů, za pár roků budou umírat. Když vyhlásil Adolf Hitler, že půjde do války, samozřejmě pozdě, tak zase titíž sfanatizovaní lidé mu vyřvávali s těmi vztyčenými pravicemi slávu. Pak jsem viděl fotky zajatých německých vojáků po stalingradské bitvě. To byly trosky. To z nich udělal Adolf Hitler.
To z nich udělal člověk, který chtěl válku. A my bychom měli dopustit, aby člověk, jehož slova z Twitteru jsem teď četl, aby se dostal na prezidentský úřad. Rok 2021 až 2023 je období horší nežli bitva u Lipan a bitva na Bílé hoře. Teď už bude následovat jenom poprava ne 27 českých pánů, ale budou následovat lidské popravy, ne fyzické, všech vlastenců. Protože se veškerý hlas, který nebude souhlasit s touhletou vládou, umlčí, pozavírá, zničí. A můžeme být rádi, že tady není znovu zaveden trest smrti, protože si myslím, že kdyby ho zavedli, tak spousta českých vlastenců by skončila na popravišti. Tak, tady vidím krásný vtip. Rok 2021. Je to slovenský. Mali jsme se báť vírusa. Rok 22. Mali jsme se báť víje, škrtnutý Rusa. A rok 2023 budeme se báť vír je škrtnutý USA. Hezký vtip. Já se ho bojím už teď. Takže to je bylo k tomu a teď se dostávám k příjemnější stránce. Já jsem vám v neděli, když jsem skončil čtení knihy Rudolfa Luskače od Kaslovce Tajgy, tak jsem vám oznámil, že je na vás, na vašem přání, jestli mám číst knihu, spíš knížku, že je slabší knížka, čeští obránci Vídně proti muslimům 1683, anebo mou knížku Kouzlo vodních pár. Ta knížka vyhrála, ta moje knížka, já to ještě nechávám otevřené, můžete psát SMSky, maily. Zatím jsem dostal jenom jednu SMSku, pardon, jeden mail, kde by si přál posluchač ty vídeňské obránce. Já můžu říct, že oni nepřijdete, přečtu je potom, doufám, že budeme fungovat. Ale většina z vás chce slyšet knížku, která, nebo moji knížku, která vypráví o lepším světě, o kráse přírody, o kráse života, o radosti z dětí, o zážitcích u nádherné vody. Takže pište SMSky na známé telefonní číslo do studia Beta 731-720-756 nebo i maily na známou adresu. Do čtvrtka tohoto týdne budu čekat, jak se vyjádříte. Zatím tedy vede ta knížečka moje, ale nechám to na vás a žádám vás o to, abyste se vyjádřili. Já jsem v té knížce nechtěl psát o ničem vážném, já jsem chtěl, aby to bylo pohodové, protože toho špatného máme teďka tolik moc, že tu knížku píšu, protože pořád ještě píšu průběžně, tak ji píšu hrozně rád, protože se z tohohle toho světa dostávám do jiného světa. Do světa, který jsem strašně miloval a žil jsem ho rád. Takže je to teď na vás. Tak vážení přátelé, to je všechno. Jo, ještě jsem dostal další otázky a informace o tom, jak se vyjadřuje kolera a tak dále. Víte, já už se o něm bavit nebudu. Mně stačilo, co udělal tady u nás. Stačilo mi, co to je za člověka, je vydíratelný a proto otočil. A vždycky tvrdil, kdo je asi, kým je asi ten a ten a ten placen. Všichni byli placeni. Kým je asi placen on, pro koho asi teďka bojuje, no za pětikolku. A to, jaká je to povaha a jakou má čest, neukázal jenom tak, jak odešel ode mne, ale i způsobem, jakým za sebou práskl dveře za Radou národní obnovy, tedy za tím odborníky, a už na ně začal házet špínu s tím, že to je jenom odnož SPD a já nevím čím. Co je to dalšího? Nezajímá mě. Každopádně tenhle ten člověk
Někdo ho drží za koule a musí škodit SPD a tak škodí. Kdyby to byl chlap, tak se stáhne. Není to chlap. Má encyklopedické znalosti, ale povahou je to vonuce. Hadr. Já bych to nikdy se tomu nepropůjčil. Tak, máme tady první telefon, tak vydrž, já ho vemu, ale vydržte, než si vemu sluchátka, než to tady, protože jsem neměl sluchátka. Tak, slyšíme se, už mám sluchátka, už vás uslyším. A, ano, já vás zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Leo z Bučky. Zdravím. Já co jste teď řekl, to jsou velice závažné informace, o kterých jsem ani nevěděl, takže já opravdu teď musím taky přehodnotit situaci. I když se skřípím, a budu muset opravdu a mamiče volit taky, protože to, co jste řekl, je opravdu závažné. Špatně vás slyšíme, pane Bucký. Říkám, pane Vladimíre, že to, co jste jako řekl do vysílání, že je to velmi závažná zpráva, o které jsem taky nevěděl a budu muset přehodnotit situaci taky. Ano. Takže do druhého opravdu fakt budu muset jít a to aby se pak zvolit. I když se skřípotem zubů, já taky, ano. Ano, pane Bucký, je to tak, musíme jít, protože generál Pavel, tak to by byl. On už je to takhle konec České republiky, protože ten Babiš se tomu nepostaví, ale aspoň to zdrží. Ale snad nevyhlásí tu válku. No v každém případě je ta situace tak velmi závažná, že já budu muset požádat majitele tady toho baráku, že na střechu budu muset postavit anténu a budu muset začít vysílat i na krátkých vlnách. Dobře. Takže, protože toto je opravdu velice závažné a je potřeba, aby okruh veřejnosti to viděl co nejvíc a pokud možno i hlavně v zahraničí. No, ono ze zahraničí, tam i ty informace mají. Ne, tady se to vůbec nepíše, ale nedávno jsem viděl na internetu záběry z Německa, kde byla ohromná demonstrace za mír. Včera to bylo. Včera, ano, a bylo to z Berlína, ano. Ano, ohromná demonstrace. Ohromná demonstrace, ano, máte pravdu. Já jsem to včera viděl, že mě to vyskočilo jako příspěvek, protože já to mám všechno ve sledování, takže jsem to opravdu viděl a bylo to, a ten průvod prostě byl nekonečný a zúčastnili se tam i hodně zahraničních aktivistů z Kuby a já nevím. Ano. A myslím přenášela, myslím, Jana Jungl Hrušková to myslím přenášela. Nevím, já jsem to viděl jsem to někde na internetu ze záznamu. Ano, je to tak, no. Máte tak, naprosto tak jo. Ať se dostane taky na další posluchače a děkuji vám za informace, spoustu informací jsem prostě jako nevěděl, no. Dobře, tak jo, mějte se, díky, naschle. A držme se, jo. Ano. Tak jo, zatím dobrou. Dobrou, tak. Tak já teď věmu. Jestli se podívám, jestli jsou tady nějaké SMSky, no je jich tady spousta, takže budu to zase střídat. Tak tato ten... Dobrý den, pane Kapale. Posílám vám zprávu, která mi přišla od kamaráda. Potvrdilo se mi, že pokud bude voják prezidentem, čeká nás válka. S pozdravem Jaroslav Kohl. Já si to, pane Kohle, myslím, taky děkuju za tu informaci. A teď je mu další telefonát. Dobrý večer. Haló. Slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady posluchač z Mladý Boleslavy. Já jsem vás poslouchal teďka, jak jste mluvil o tom, že by jako SPD mělo podpořit toho pana Babiše. Já s váma souhlasím. Já si to myslím, já nevím, jak se k tomu postaví, ale já osobně, kdybych byl na místě Tomio Okamury, tak to udělám. Já jsem prostě dneska čet na Facebooku i na Twitteru prostě spoustu lidí, kteří prostě na toho Tomia nadávali. A já jsem tam prostě napsal, že to je jako jediná šance, jo, protože, nebo ne jediná, ale prostě je to prostě z nouze, protože když se tam dostane tenhle ten pávek, jak oni mu říkají. No, ano, to bylo krycí jméno. No, tak prostě to je člověk, který je tím... Američanům a tomu Bruselu zalezli v zadku až po ty svoje vojenské polobotky. Já bych řekl až po tu vojenskou čepici. No a jako taky se mi ho nechce volit toho Bureše, jo. Já vám to řeknu na rovinu, já se těm lidem na jednu stranu nedivím, jo.
on tady měl spoustu takových kvůli tomu očkování a to nutil lidi, a, ale prostě když to člověk jakoby veme zase z druhé strany, tak je to furt menší zlo, než prostě, aby jsme umožnili tomuhle tomu rozvědčíkovi, aby se tam posadil. Je to pravda? Přesně tak, já říkám, že my nevolíme menší zlo, to je stejné zlo, jenomže to zlo nesmrdí válkou, ale to zlo od Pávka smrdí válkou. A přesně tak, já si myslím taky. No, tak jenom takhle díky vám. Chtěl vyjádřit podporu. Máte, podle mě máte dobrý názor. Děkuju. Mějte se, naschledanou. Mějte se hezky, naschle. Takže ono se opravdu nedá nic jiného dělat. Já jsem osobně doporučil, že jsem volal Tomiovi, respektive on volal mě kvůli jiné věci, ale já jsem mu doporučil, že osobně já si myslím, že ta podpora toho Babiše rozumným způsobem samozřejmě je na místě, protože já mám, a to jsem říkal Tomiovi, ohromný strach z toho generála. Tak další je SMS-ka. Dobrý večer, poslouchal jsem Příznaky transformace se záznamu pana Baudiše a mimo jiné tam říkal, že pokud budou lidi volit pana Baštu, tak je to jako by dali hlas Nerudové. Tak taky odradil určitě plno lidí. Ludmila z jižních Čech. Víte, já jsem pana Baudiše tady dvakrát měl v rádiu, už ho sem nezvu. A to z jednoho prostého důvodu, protože on se zařadil mezi ty neuznané politiky, kteří neuspěli dvakrát ve volbách, a neunesou, psychicky neunesou, že SPD a Tomio Okamura je úspěšný. To jsou lidi, kteří jsou přesvědčeni o své výjimečnosti a využívají všeho možného, aby si nakydali kýbe špíne. Já to nemám rád, já jsem sám, kdybyste slyšeli, kolikrát tady jsem kritický vůči Tomiovi, protože jsou věci, s kterými taky nesouhlasím, jo, tak byste se možná divili. Ale na druhou stranu je to jediná partaj a Tomio je jediný člověk, který tu partaj dokáže udržet tak, aby stále byla na straně lidí a tohohle toho národa a státu. Takže pana Baudiše já osobně neberu. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kaple. Pepa ze severu, zdravím posluchače Svobodného rádia. A v první řadě, já chci tu vaši knížku, tak jsem jeden, tam si udělejte čárku. Dobře, díky. Vaši knížku. A já prostě nevěřím, pane Kapale, že pan Bašta měl těch 250 nebo 260 tisíc hlasů. Já tomu prostě nevěřím. Já taky ne, ale neměl jich tolik jako Babiš, který i přesto, že tam neměl být, měl tam být Nerudová, tak přesto měl těch hlasů tolik, že už jim to nepodařilo zmanipulovat. No a prej, teď jsem se ještě dočetl, že tam nějaký posluchač psal, že těsně před koncem vedl Babiš a najednou vyhrál Pavel. Jo. Že tam no jistě, ano, ano. Úplně no. Na konci. Juvit Packard. A prej hodinu, a ještě tam někdo psal, že hodinu nešel někde, jakoby i ten přenos, jakoby, jo, zase nějaký výpadek. To nevím, to jsem neviděl, já jsem to nesledoval v televizi, no, neviděl. Že se nepočítali hlasy hodinu, prej tam někdo psal, takže. Ale, co jsem to sledoval? To jsou neověřené informace, ale Pepo, nejde mi to do hlavy, pane Kapale, nejde mi to prostě. Tohle to přesně jsem sledoval v posledních sněmovních volbách. 10 minut před koncem voleb vedlo ANO, a za posledních 10 minut o pár desetin procenta vítězilo Spolu. Protože muselo vyhrát, aby mohl Fiala sestavovat vládu. Jo? Takže já jsem přesvědčený, že to bylo i v tomhletom případě. Jo, ale nicméně teď ale nám nezbývá mě nic jiného. Mě mrzejí ty hlasy těch i nás jako posluchačů, protože 250 tisíc je prostě holej nesmysl. To je holej nesmysl, protože už jenom i voliči SPD, tak těch je kolem 600 tisíc. A ty nepřišli k volbám. Ne, to ne. SPDáci chodí k volbám. Jako SPDáci jsou většinou prostě srdcaři, jako lidé. Jo, kdyby šlo 600 tisíc SPDáků k volbám, ale tam, tak byl ve druhém kole. No přesně tak.
ale tam už musel být někde ten podvod daný. To už oni to mají. A jak jste říkal, najednou Babiš měl třeba takovýhle hlas. Já mu to řeknu si takhle. Existují analýzy podle volební účasti. Oni nevědí, jak ty lidi volejí, ale vědí podle volební účasti. A podle volební účasti přišlo SPD, kteří volili SPD, protože to tam ten program umí, tak volilo jenom 60 tisíc lidí. To znamená desetina těch, kteří byli ve volbách sněmovních. Říkám, od zítřka za týden by tady měl být Jaroslav Bašta s tou přesnou analýzou a budeme se o tom bavit. Jasně. A ještě chci říct, pane Kapale, že já, co jsem tady říkal, že když dopadne tato varianta, jak dopadla před tím prvním kolem, tak jsem přece říkal, že jsem to, že prostě nepůjdu, že ani jeden pro mě není to, ale teď je taková situace, opravdu, že jsem to také přehodnotil. A musím prostě jít a tu dálku oddálit. Jo. Přesně tak, Já bych, kdyby tohle to nehrozilo. Já mě se bude klepat ruka, já jako Babiše, pane Bože. No, jo, ale doufám, nedá se nic dělat. Řekne nikdo ruku, ale... Ano. Ale prostě jdu a nechci páska, takže já nechci válku. Jo, pávek je válka, takže... Tak jo, Pepo, máme stejný názor. Měli bychom těm mladým vyřídit, že v těch zákopech na Ukrajině nebudou mít Wi-Fi, tam Wi-Fi nefunguje. No právě. Takže se připravěj. No. Tak jo. Tak se mějte, naschle zatím. Naschledanou. Naschle. Tak vážení přátelé, za chvilku bude 20. hodina na přestávku, tak teďka nebudu brát telefony a nebudu číst SMSky, ale přečtu, co mi napsala tady paní Sedláčková. Dobrý večer, pane Kapale. Tak se stalo přesně to, čeho jsem se bála. Český národ zhloupnul, volby dopadly tak, jak dopadly, a já budu nucena volit menší zlo. V prvním kole jsem volila jediného možného kandidáta, pana Jaroslava Baštu. Teď v druhém kole to půjdu hodit Andreji Babišovi, protože se toho zeleného mozku bojím víc než Babiše. Psala jsem vám, že v druhém kole se voleb nezúčastním, že by mi ruka upadla. Takže až uslyšíte, že ve Varech někomu po volbách upadla ruka, tak jsem to já. Mějte se moc krásně, strašně vás obdivuji za to a tak dále. Nebudu se tady chválit. Děkuji paní Evě z Karlových Var. Ano, paní Evo, možná, že se objeví, že i ve Staré Boleslavi někomu upadla ruka při volební místnosti, protože já jsem si to myslel taky a taky to tam tu sobotu pojedu hodit. Ne v pátek, ale v sobotu. Protože je to potřeba a jenom z jednoho prostého důvodu. Voják vždycky inklinuje k válce, navíc, když tady za humny ta válka, vošklivá válka probíhá a Česká republika je do ní zainteresovaná zatím jenom ohromnými dodávkami zbraní a ohromnými náklady na placení lidí z Ukrajiny, kteří vůbec neutekli před válkou, těch je tady minimum, protože ty, co jsou ve válečné zóně, tak ty se sem vůbec nedostanou, ty slouží jako živé štíty a my je tady živíme z našich daní na úkor našich dětí, protože radši posíláme léky v kamionech, v desítkách kamionů na Ukrajinu, než abychom tady měli dostatek léků pro naše nemocné děti. Tak vážení, máme 20. hodinu, já se omlouvám, že už nepovídám ten telefon, vydržte to, zavolejte ze 8:45, já si teďka do chvilku odpočnu ta napíce, a protože mi vyschlo v krku za tu hodinu, no a ve 8:45 si budeme pokračovat, takže 4 hodinky, myslím si, že trošku lepší nálady u písniček. Je po přestávce a já jsem tady opět pro vás, takže ještě jednou přeji všem, kdo jste vydrželi u počítačů a telefonů, dobrý večer. No a jdeme na další SMSky, protože jich je tady strašně moc. Dobrý den, pane Kapale, mám prosbu. Zahrajte na konci pořadu písničku od Spirituál Quintetu a Zlétnou ptáci. Viktor Chara Luchin. Pozdravím, Mirek. Pane Mirku, nemám ji v playlistu.
musím říct Martinu Dukátovi, aby mi tam Spirituál Quintet zařadil, já ho tady nemám, bohužel. Tak teď je mu telefon, další. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Martina Malery Rozená Prokopová, už 30 let žijí na Floridě. Poslouchám vás už několik pár let a nestačím se divit, ale mám pro vás otázku. Vy jste v jednom z vašich pořadů minulý týden řekl, že údajně 48% lidí se chystalo hlasovat pro pana Baštu, ale pak tady ta statistika nějak zmizela hned ten den. Říkal jste to tak, že jo? Ne, to bylo jinak. Byla diskuze na televizi Prima, CNN, kde byl Jaroslav Bašta a byli tam další kandidáti, kromě těch tří favoritů, ty tam nebyli. A tam Jaroslav Bašta získal drtivou převahu hlasů, kteří volali do té televize, a tam získal 47,7% všech hlasů, co volali do televize. Aha, a už z toho důvodu, tak je to teda trošku jinak, teda než jsem to předtím pochopila, ale i tak, už tady z toho důvodu není možný, že volilo jenom 4,5% lidí pro pana Baštu. Já si myslím, že mu ty počítače, ten Hewlett Packard, ukradli ty hlasy a dali je tam, kde potřebovali mít. Že jo? Já se taky obávám, že to tak bylo, ano. A myslíte si, že by se k tomu pan Jaroslav Bašta případně vyjádřil a že budete s ním dělat to interview minulý příští týden? Já se ho na to můžu zeptat. To by bylo výborný. Já se ho na to zeptám. A vám děkuju. No, to budu moc ráda. Moc krát vám děkuju, nechci zdržovat. Pozdrav z Floridy a držte se, prosím vás, jo? Děkuji. Máte tam teplo aspoň? Ježiš, tady je krásně, no. Nechci se vytahovat, ale je tady krásně. No. Tak si to užívejte. My jsme tady taky neměli velikou zimu, ale teďka jsem četl předpověď, že se nám zase sem valej nějaký sněhový přehánky a sněžení a mráz, takže asi udrží zima. Tak já jo. Jsem ve svém srdci s váma, s českým lidem, s vlastním sama, se všema. Myslím na vás všechny, každý den, celý den. Držím palce. Děkujeme. Mějte se moc hezky na Floridě. Vy taky děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Tak tady máme důkaz a vy všichni, že když jsem tady tehrá říkal, že nás poslouchají lidi po celém světě, tak mi tehdy napsal, pan Cemper tam někde napsal na tom svým zvracecím tom, že to není pravda, že nás nikdo neposlouchá a tak dále. Takže já jsem teďka dneska odpoledne četl několik mailů z Melbourne od našeho posluchače Antonína Vávry, který mi posílá pravidelně informace o tom, co se děje v Austrálii. Můžu vám říct, že bych tam teďka už žít nechtěl. Tak jak se mi to tam před v roce 2000 hrozně líbilo, tak teď už podle toho, co se píše, bych tam žít nechtěl. A teďka jsme měli telefonát tedy z Floridy. Tak já vemu další telefon a pak půjdu na další SMS. Dobrý večer. Dobrý den. Já volám pana Kapola do rádia. No jistě, mluvíme spolu. Takže můžu mluvit? Ano, můžete mluvit. Do přenosu, já slyším v rádiu něco jiného. Takhle, já byl jsem Petr z Jižní Čech, jsem zhruba asi pět let už ne člena příznivec SPD a zažil jsem troje volby už. A souhlasím s tím, že poslední volby, že to bylo zděšení. Bylo to zděšení a já teda jsem naštěstí trošku jako koukal na ty volby ráno v neděli jsem dělal na zahradě a pak jsem normálně sledoval celých těch 2,5 hodiny. Většinou to trvalo to vyhodnocení tak hodinu a půl, tentokrát to trvalo 2,5 hodiny a zaujala mě to jedna věc, že jste byli v podstatě první dvě vesnice nebo první dvě volební místnosti. SPD měl zhruba 5%. Vůbec, my vám vůbec nerozumíme. Ne, ale to je... Hrozně vám to zlobí ten telefon, není to slyšet. Jo, oni ukazovali ty jednotlivé volební výsledky, ale měnilo se to akorát u těch prvních dvou a v podstatě od té paní Čaputové přes ty všechny ostatní až do 0,5 do toho posledního 3,5%, tak vlastně
ty poměry furt zůstávaly stejný. No, to mě chce jako, někdo vysvětlit, že když tam dají třeba 50 tisíc volebních místností, takže všichni volí ve stejném poměru. Tak ono jich bylo 14 tisíc těch volebních místností. Nebo 14 tisíc. No. To byl takový můj jenom hodat. Ne, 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 ne. Ale i tak no. Je to divný. Už to, mi to taky psali lidi, že to bylo divný. Je že se to divný. Vůbec těm lidem, co se byli za tou dvojkou, neměnilo, jo? Ne, hele, to je celkem jasný. Jakmile jsme se dozvěděli, že to bude sčítat Hewlett Packard, tak to bylo jasné, že to bude cinknuté, že to bude zmanipulované, stejně tak jako jejich mateřská firma napojená na ně, Exxon, to zmanipulovala v Americe. Kapal, já ještě řeknu jednu věc, a to se nedá udělat tak, že SPD si všechny ty volební místnosti se sčítá. Třeba u nás volilo SPD 3 lidi, a když by se sčítali celou republiku a zjistili, že bylo 600 tisíc a je tam 250, tak je to asi divný, ne? A jak by to mohli udělat? Co pak na to mají možnosti vůbec? Víte, nevím. Co to je práce? Jako všechno to visí na internetu. A další věc vám řeknu ještě. Jako myslím si, že po 33 letech, vlastně po revoluci, když tento stát vygeneruje dva lidi, kteří jsou namočený vlastně v té minulé době a jako třetí si zvolí vlastně zástupce, který vlastně zastupuje to dnešní školství a tenhle ten zástupce pomocí internetu se dostane nahoru, ale pak když vystupuje před lidma, tak je úplně prázdný. Hmm. Je to nějaká, já bych řekl, že to není taky zrovna nejlepší důkaz toho školského systému. Nejenom tak, ale já vám jenom připomínám to, co říká profesor, politolog Oskar Krejčí, který říká, že ti chytří lidé do politiky nejdou. Já tomu rozumím. A chci jenom říct, že každopádně za to nemůže pan Bašta, že jo, ten odvedl svůj výkon. Ano. Ale je třeba se zamyslet nad tím, on trošku zajímavou věc taky řekl pan Vrábel, jo. Vrábel řekl, že 2 miliony lidí volilo pana Babiše a 250 tisíc volilo Baštu a na druhé straně volilo nějakých 2 miliony plus nějakých 700 30 tisíc a podobně, že jo, ale že kdyby všichni, nebo většina zvolila místo Babiše Baštu, tak mu klidně vyhrá Bašta. To je pravda. Protože no, ten druhý se tam nedostal, že jo, ten měl kvás přes 700 tisíc, to dívčí. Jasně, jasně. Víte. Takže je tady dost jako takových zajímavých věcí, mohl bych pokračovat, nechci zdržovat, ale myslím si, že tady je dost zajímavých věcí, které bych chtěl trošku jako probrat a analyzovat. Příští týden v pondělí se tady budu bavit s panem Vladimírem Štěpánem v tuto dobu o žalobě na neplatnost voleb. On vám to všechno vysvětlí. No to je další věc, která může být velice zajímavá, to jste říkal na začátku. No ano, já už budu končit, helejte se, já se omlouvám, že jsem mluvil tak rychle, že jsem to chtěl říct jako co nejrychlejší. Ne, ne, tam byly porucha v telefonu, jako víte, bylo to špatně rozumět. Každopádně si vážně vás a děkuju vám za všechno a je třeba se nad tím zamyslet a určitě asi je třeba podpořit bohužel jednoho z těch zlejch. No. Je to tak, ano. Je to tak. Tak jo, díky moc. Nashle. Naschranou. Tak, teď vemu další SMS-ku. Teďka musím si SMS-ku, nemůžu si telefon. Zdravím, jsem z Opavské Píště. Já a můj syn jsme dávali hlas panu Baštovi. Ve výsledcích podle obce mi to ukázalo strašně málo hlasů. Na parkovišti se jen hemžilo a na těch lístcech toho bylo také dost vyplněné. Hlasovali jsme cirka v 13.40 sobotu a Bašta žádný hlas, strašné. Takže tady nebyl podpis Martina z Píště. Takže ano, přesně tohle to už není první názor. Takový názor už jsem měl i tady v mailech a tam říkal pán nějaký, že nějaké malé obci volila celá jeho rodina, to znamená 5 lidí pana Baštu a když se potom podívali na výsledky, tak tam vůbec nebyl ani jeden hlas. Je to pravda, bylo to zmanipulované a dělalo to ty počítače. Já jsem četl, že v několika místnostech v řádově jednotek byly sečteny ve volebních místnostech špatně hlasy,
což samozřejmě už ty volby neovlivní a nebudou se k tomu vracet. Nicméně proto tady bez výběrového řízení musela nastoupit ta firma, aby se tohle to přesně dělo. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Tady posluchačka Jaroslava, dobrý večer. Já bych chtěla vlastně navázat na pána, který volá přede mnou, který mluvil teda o tom, jestli sedí, jestli by se ozvali třeba někteří členové komisí, jako třeba volal pan Budský, a jestli to teda nějakým stylem odpovídalo, vy jste teďka o tom taky před chvíli mluvili, jestli tam je nějaká ta zpětná kontrola, aspoň částečně, jo? To by mě docela zajímalo. A potom jenom jsem chtěla, ano, povídejte. Já jsem chtěl jenom říct, že já jsem tady žádal všechny členy volebních okrskových komisí za SPD, aby si ofotili ty konečné výsledky, aby se to potom mohlo zkontrolovat aspoň jako laicky, divácky, no, posluchačsky. Tak zatím se mi ozval pan Budský a právě jeden ten pán, který tam ty hlasy vůbec neměl, ale ten nebyl v komisi. Jasně, No, tak to je vůbec jako pěkný taky. A potom jenom jsem chtěla, poopravit ta paní, jak mluvila o panu Baudišovi, tak bez ohledu na to, co třeba si o něm myslíme, tak to bylo starší video a on totiž v jednom svým videu řekl, že asi nepodpoří žádného kandidáta, ale potom se mu to rozleželo. A v jednom z těch medailonků v podstatě pana Baštu jednoznačně podpořil. Takže ten jako v podstatě si myslím, že jako nakonec našel správný směr. Tak to Ale chtěla bych poprosit, opravdu poprosit lidi, nevím, jestli nám to ještě bude k něčemu platný, protože fakt se řítíme do průšvihu, ale pamatujte si prosím vás lidi, kteří se nepostavili za pana Baštu z té alternativy a dokonce škodili. A já bych na prvním místě jmenovala pana Rajchla, protože on navíc, jo, on totiž navíc někdy na podzim, já ty jeho videa nesleduju, ale pod jednou diskuzí, tam se na tom shodlo více lidí, tak si myslím, že to jako je pravda. Říkali, že vlastně někdy na podzim on přišel, asi si myslel jako na konto pana Zemana s tím, že prezident může odvolat vládu a tehdy za to horoval. A teď, když v podstatě to měl pan Bašta v programu a pan Bašta je fuj SPD, že jo, pro pana Rajchla, tak najednou otočil a naprosto sugestivním takovým tím svým stylem sliským tam vykládal, jako že to je nesmysl, že se tam opíral o nějakého právníka, který tedy měl na starosti klauzu amnestii například, pracovával, jo, tak na toho se strašně odvolával, že ten si to taky myslí a i kdyby jako se pokusil, tak to by byl konec světa a musíme si zvolit tu pomalejší cestu a takovýhle opravdu keci v kleci doslova. Nehodní jeho intelektu podle mě vůbec, jako, jo, takže pan Rajchl je pro mě největší had politický momentálně. Máme jo, stejný názor. Ano, no ale jako měli by si to fakt lidi zapamatovat. Pak tady byli takový ty zmatenci, který vyzývali, nechoďte volit, nebo naháněli ten strach, prostě běžte volit všichni Babiše, protože nevíme proč, ale běžte, jo. A pak ještě další, kde třeba právě ten zákon bohatství, já to právě nesledu, protože mně připadají trošičku ty lidi jako občas, neříkám, že všichni ty hosti, je tam spousta dobrých hostů a i ten moderátor na mě jsou takový trošku mezi nebem a zemí a vlastně se v nich jakoby nevyznám, jo, takže ty zase jako taky vyzývali, ať lidi nechodí k volbám, nebo tak zvláštně to tam tak naznačovali, jo, takže jako opravdu, jako spousta lidí naletí na spoustu nesmyslů, ale na toho pana Rajchla opravdu pozor, protože pana Kollera nemá cenu už komentovat, ten nejspíš, jak říkáte, někdo ho za něco drží, anebo mu za to platí, to on asi slyší na oboje, ale u toho pana Rajchla, ten má velké ambice, už mrká jedním okem na ANO, jo, takže jako ten si myslím, že je mimořádně nebezpečný a evidentně tady se usvědčuje ze lži a ta lež není zdaleka první, takže pokud to lže už teď a ještě tam nestrčil ani prstíček do té politiky aktivní, tak co od něj můžeme čekat, že? Ani, tak. Ani nevíte, jak mi mluvíte z duše. No já to právě říkám, já to říct můžu, vy to komentovat klidně nemusíte. Ale já to komentuju taky, ano. Já už jsem tady říkal, že hned ze začátku. V první řadě jsem tady mluvil s prvním místopředsedou Trikolory, panem Petrem Štěpánkem a zase ho sem pozvu, který jasně řekl, co je pan Rajchl zač, když se ptal Petr Štěpánek,
Zuzany Majerové, protože už je jenom Majerová, co by dělala, kdyby nebyla zvolená předsedkyní Trikolory, tak ona řekla, no tak co, tak bych bojovala o funkci místopředsedkyně a kdyby to taky nevyšlo, tak furt budu prosazovat Trikoloru. A na druhou stranu druhý kandidát, pan Reich, řekl, pokud mě nezvolíte předsedou, tak půjdu pryč a založím si vlastní stranu. To vypovídá o všem. Ano, on má jako nebezpečný ego a to je nebezpečný, no. A jenom poslední věc k tomu panu Babišovi, krátkou, že on ho podpořil já mám taky problémy s hlasivkami, že ho podpořil dokonce Viktor Orbán s tím, že v podstatě asi se s ním aspoň dá bavit, zatímco prostě s tím podivným pánem v tom vojenském střihu to by jako fakt nešlo. Ten by se s ním totiž nebavil. A já nevím, jestli to víte nebo nevíte, možná posluchači někteří vědí, někteří ne. Předsedkyně sněmovny, předseda vlády, místopředsedkyně sněmovny Richtrová, tak odmítli setkání Vyšehradské čtyřky, kde se mělo hovořit o dalším působení Vyšehradské čtyřky, tak oni tam za Českou republiku odmítli jet. No, takže další, komu upadne ruka, budu já, ale prostě vyhodnotila jsem si to taky přesně tak. A dokonce ještě dřív, než jste o tom mluvil, ve mně se to hrozně mlelo, ale říkala jsem si prostě, jako musím se kousnout a půjdu, protože tady fakt je o všechno, no. Ano, přesně tak. Víte, já jsem to tady jasně říkal, proč budu to hodit Babišovi. Já mám strašný strach z války. Já jsem válku nezažil, já jsem se narodil po válce, ale zažil jsem 21. srpna u Českého rozhlasu. Kousek vedle mě zastřelili toho kluka s tou českou vlajkou. A to byla jasná ukázka války. Jo. A bylo to něco příšerného, je to už strašně dlouho, od 68. roku a já furt to mám v sobě a nechtěl bych to zažít znova. No, on totiž strach z války musí mít každý normální člověk. Kdo ho nemá, tak je buď psychopat nebo sociopat, anebo prostě Bůh ví co ještě jinýho, jo, to není normální. A nebo tomu naprosto nerozumí. Nebo je úplně blbej, no, ale každopádně jako přece ví, že ve válce se zabíjí, to ví i blbej. Jestli toho se nebojí, tak to už jako co k tomu říct, že? No přesně tak, přesně tak. A oni si neuvědomujou, že už tady paní ministryně války Černochová vypustila balónek, někdy se tomu říká Overtonovo okno, že by se mohla udělat zkušební mobilizace pro některé ročníky, na které se stahuje branný zákon, protože ten furt tady u nás máme. Jo, tak to byla taková, řekl bych, balónek vypuštěný, co na to lidi. No, oni na Slovensku už chystají nějaké to cvičení, že? Ano, ano, přesně tak. Tak jo, díky moc, máme stejné názory, jsem rád. No. Tak jo, mějte se, krásný večer. Takže další dobrý názor, stejný jako mám já, to je dobře. Dobrý večer, pane Kapale, pokud Judit Pakát sfalšovala výsledek první kola, tak sfalšuje i druhé kolo, Marek od Pardubic. PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit. A do ankety hlasujících pro Baštu si připíšte jeden hlas od nevoliče SPD, takže Marku od Pardubic děkuju. A takhle to řeknu. Samozřejmě, že se to bude Judit Pakát snažit zmanipulovat, ale už jsem to tady říkal několikrát, ono to bylo i v případě Miloše Zemana při druhé volbě. Kdyby tehdy, protože tam chtěli dostat tupou loutku Drahoše, tak kdyby tehdy ten rozdíl nebyl těch, já nevím, asi 250 000 hlasů, tak by to zmanipulovali. Takže když Babiš teďka s přehledem vyhraje, s přehledem, kdyby vyhrál, tak se jim to asi zmanipulovat nepodaří. Ale umím si představit, a už jsem to dneska četl na mainstreamu, jak už se začíná na Babiše kydat opět tuny a tuny hnoje a špín. Takže uvidíme. Tak teď je mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pan Kapal. Ano. Jo, já vás zdravím, já tady vaše rádio sleduju a toto. Stište si rádio, je to tam slyšet. Jo, takhle, jo, tak ano, je to, teď je to lepší, ano.
No, já jsem vypnul to. A, takže já vás sleduju, nebo tohle za vaše rádio poslouchám, ale teda teďko musím říct, že ty lidi jsou blbí. To je opravdu katastrofa. Je to katastrofa. No, tomu není slov. A já teda říkám, já už nevěřím, že vůbec se proberou. A opravdu si to zaslouží. Když už to chcou, my to teda odsereme s nima, jo? A bohužel, ale ať to odserou taky, ať se s tím vymazají držky. To už není normální toto. Ano, máte pravdu. Víte, já jsem před parlamentními volbami... Já jsem si zapomněl představit, já jsem Mirek Pazour, jo? Já zdravím, pane Mirku. Já jsem před parlamentními volbami v 21. roce říkal, že věřím českému národu, který prokázal put sebezáchovy při volbě Miloše Zemana v poslední přímé volbě prezidenta a že doufám, že ten put sebezáchovy vymizel v 21. roce. To bylo strašně. Pak jsem celý rok apeloval, aby se udělala generálka na komunálních a senátních volbách. Nebylo to nic platné. Zlomil jsem nad českým národem hůl. Je tady malá, řekl bych, takových 20% lidí, kteří mají rádi tuto zemi, chtěli by žít v klidu, ať se nazývají vlastenci nebo jakkoliv, a těm ostatním je to putna. Víte, já jsem už ve věku, kdy mě nějaká mobilizace neohrozí, protože 74 letý dětky už na vojnu neberou. Nicméně oni si vůbec neuvědomují, ti mladí, kteří jsou nejvíc blblí. Ano, přesně tak. Takže já jsem přirovnal... A nemluvím o válce, mluvím zatím, samozřejmě válka taky, ale co je čeká tady v tom státě? A to jo, je to teda víc. Fašistická vláda. Víte, oni si vůbec neuvědomujou, ani ty mladí, že tady na nás chystají takové věci, že je ti rodiče už nebudou mít jak živit. Ano. Já říkám, když to chcou, tak si to vyžerou, dobře jim tak. Bohužel, si to vyžerou všichni i ti správní. Bohužel. No já vím, ale když už to máme jako my správní, tak ať si to vyžerou taky. Taky ano. Ať to nejsme sami. Oni to poznají a myslím si, že už velmi brzy. Velmi brzy. No ano, teďko, jakmile si vítězí ten Pašon Pavel, tak to bude konec. Tak jo, ano. Máte pravdu. Děkuju. No, protože to je to taky a přeji hodně štěstí. A toho prvního února bych vás možná přišel podporit. Děkuju. Tak, mějte se hezky a hodně štěstí. Taky, díky, naschle. Tak ano. Český národ je nepoučitelný. Bohužel. Zvemu SMSku, nevemu telefon. Dobrý večer, pane Kapale. Dnes jsem vám chtěl zavolat na rádio a říct, že jste hlupák. Když jste říkal, že nepůjdete k druhému kolu přes prezidentských voleb, poté, co nyní slyším, jsem rád, že volat nemusím. Hezký večer. A píše mi to člověk, který se nedokáže podepsat. Tak ano, já jsem hlupák, protože čtu i anonymní nepodepsané SMSky. Takže máte pravdu, jsem opravdu hlupák. Vemu další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale. Ani členové SPD nevolili Baštu. To jsou panečku vlastenci. Už se vám všem příznivcům SPD rozsvítilo a zjistili jste konečně, co je Okamura SPD doopravdy zač, píše Luděk. Pane Luďku, já vám nerozumím. Jestli chcete házet špínu na SPD, tak je mi vás líto. Protože Tomio Okamura a SPD celou dobu své existence se pere za lidi. Pere se za lidi. On se vůbec nemusí... On by se na to mohl vykašlat, mohl by se stát z něj sluníčkář a mohl by jít do koalice a měl by se mnohem lípe. A měl by klid, ale on to nedá, protože je vlastenec. A tadyhle ty lidi, jako jste vy, pane Luďku, tak vy jste přesně ti lidé, které ta pětikulka potřebuje. Protože tady nemáme skutečnou jinou opozici, než je SPD. Dělá spoustu chyb, jako každý. Jsou věci, které se mi taky nelíbí, ale to dobré převažuje. Takže proč ti lidé nevolili? No to se budete teprve řešit. Já to taky nechápu.
ale možná, že podlehli tomu, co se tady pětikolca snažila a velice dobře a povedlo se jí to říkat, nevolte Baštu, on se tam nedostane, ale nemusel by se tam dostat Babiš. I takhle možná někteří espeďáci uvažovali. Je mi to líto, ale je to tak. Ale co je Tomio Okamura zaš, to my víme. Všichni to víme, protože má každý den na Facebooku to svoje a na Google nebo kde to si, ty svý zprávy, kde říká, co všechno SPD dělalo. Kdybyste ho poslouchal, tak byste možná změnil názor, jenomže vy ho neposloucháte a cítíte se teďka jako hrdina, že si můžete plivnout na SPD, protože se to hodí. Takže, pane Luďku, vyzvracel jste se, je vám dobře, já vám přeju dobrou chuť k večeři. Možná, že vám teď bude. Tak, vemu telefon další. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapala. Já nejsem Kapala. Kapal, pardon. Takže, pane Kapale, pátý pát, správně. Kapale, promiňte. Mé jméno je Vítek z Vratislavic nad Nisou, už jsem s vámi mluvil. Já když poslouchám takhle to rádio a ty lidi, tak k té volbě bych chtěl říct jenom tohleto. Přece pan premiér Fiala prohlásil, že je vládcem nebo že má jenom skupinu elit, pro který bude pracovat. Takže i tyhle ty volby mezi Pavlem a Babišem je v podstatě rvačka mezi slušnými lidmi a elitami. Ano, a takhle by, ty lidi měli brát. Každý ze slušných lidí by se k tomu měl jít. A ještě jednu věc, prosím pana Baštu, ten taky řekl, že nebude volit, aby změnil názor. A SPDáci taky. Víte, je nutný. Já si myslím, že no. SPD, já jsem dneska hovořil s Tomiem, a no. Oni kvůli tomu udělají tiskovou konferenci, a no. Protože jsou to rozumní lidi, no, já si myslím taky, že no. Tak podpořej toho Babiše věst. Já jsem to přesvědčený. A ještě jednu věc. V Liberci jsem dal panu Radovanu Výchovi moju práci protistátní. Do ruky. Ano. Žalobu. Na papírech. 8 listů jsem mu dal. Napsal jsem 7 lejster na ministerstva přes obec a jednu přes obec jako žalobu na Fialu a Černochovou. Tak to je všecko, co jsem chtěl. Lidi se nesmějí dát prostě. Je to jo? Tak. Je to naschledanou. Tak. Tak já mám další SMS-ku. Takže to je soukromá SMS-ka tady. Budeme volit mezi skokem do ohně nebo do moře. Nehořlavý nejsu, tož radši skončím do moře a budu doufat v záchranný kruh. Dám to Burešovi, píše Viktor Farda. Tak pane Viktore, máte slavné jméno. Mně se kdysi líbil skvělý brněnský hokejista Richard Farda. Moc se mu fandil, líbil se mi. Takže ten váš příměr skoku do moře a do ohně je naprosto skvělý, protože v tom ohni nás nezachrání žádný záchranný kruh. Ale v tom moři může připlout zaprvé nějaká loďka nebo tam někdo hodit ten záchranný kruh. Takže líbí se mi ten příměr, děkuju. Tak, a teď vemu telefon. Dobrý večer. Hezký večer. Pan Vladimír Kapal. Štište si rádio, prosím. Já žádný rádio nemám. Tam slyším nějaké hlasy. To je asi nějaký zpoždění z druhého telefonu. Tak povídejte. Hezký večer, pane Kapale. Pane Kapale. Ano, správně, pane Kapale, ano. Oslovujeme pátým pádem. Tak takovou poznámku, tam pan Petr Staněk, inženýr, kandidát věd, měl takovou hlášku. Český národ si musí rozbít hubu o žulovou zeď, protože ta betonová je málo tvrdá. Co vy na to? Má pravdu pan Staněk. Ten je skvělej. Ono to platí stejně tak o slovenském národu. Přesně. A ještě jednu věc bych měl, jak byste se k tomu vyjádřil. Já si myslím, že kdyby paní Nerudová vůbec nešla do těch televizních debat, takže by byla už dávno na prvním místě, už by byla prezidentkou, že by jí dostala 70% hlasů. Že ta je tak neskutečně hloupá, to se nevidí.
Víte, ona byla vybrána, já už jsem to říkal, mezi Pavlem, Petrem Pavlem a jí, a ti globalisti dávali přednost právě Nerudové kvůli tomu, že je hloupá, neskušená v politice a tudíž poslušná stejně jako Čaputová. Jenomže máte naprostou pravdu, ona si to všechno v těma debatama prohrála, protože byla, já bych řekl, že byla ze všech těch kandidátů nejslabší. Nejhloupější manželka na jiná. Ano, povídá. Ano, ano, to taky. Ano. Takže zaplať pánbu, zaplať pánbu. Pane Kakové, jak říká Tomio Okamura, ať se ve všem daří a hlavně to zdraví. Přesně pro tak, ano. Mějte se hezky. Mirek Zajíček z Mochova. Děkujem, jste kousek od nás, děkuju. Ano, ano, naschle. Naschle, no. Tak, vemu další SMSku. Dobrý večer, no máte asi pravdu, pane Kapale, ale mě ti takzvaný SPďáci namíchli dost. Mediální žumpa v čele s Českou televizí podtrhla panu Babišovi nohy. A ještě rána dozad vlastních řad. Tady na Ostrovsku byl pan Bašta vždy podle výsledku kolem 5%, čili šanci měl. Člověka už to nebaví. A ti, co netuší, co je válka, ať se podívají na pár dokumentů o druhé světové. Nerad, ale půjdu volit Babiše. Zprosté slovo se chce říci. Držte se, Marian K. Severní Morava. Pane Mariane, já když jsem se rozhodoval o tom, jestli se na to opravdu vykašlu a nebudu volit ani jednoho z aspeňáků, tak jsem si to zprosté slovo říkal do nekonečna, protože jsem se potřeboval nějak rozhodnout a ono mi to ulevovalo, to zprosté slovo. A to nejsem nějak zprostý, teda podotýkám, není to můj zvyk. A nakonec jsem si říkal, že přece jenom ten Babiš by nehnal ten stát do války, vždyť by přišel o kšefty. A to žádnej biznismen neudělá. Tak z tohohle toho důvodu tam příští kolo půjdu, hodím mu to tam, ale budu přitom skřípět zuby, takže to bude slyšet po celé volební místnosti. Asi tak. A je to asi potřeba, aby to udělali všichni, protože z toho Pavla mám ohromnej strach, ohromnej. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Povídejte, povídejte, pane Václave. No, já jsem myslel, já mám tady problémy, já mám nový počítač, tak mám takový problém s tím notebookem, mám s tím problémy. Takže já bych jenom tak nějak podotknul, pojmenoval jsem ji správně, pan Václav z Plzně, a já vás, pane Kapale, a posluchače Svobodného rádia zdravím, a já jsem prostě furt přesvědčený o tom, že to je obrovský podvod. Já taky. Neumím si absolutně představit, že pan Bašta najednou spad ze 48% nebo kolika a najednou se propad tak závratně. To je tak je to nesmysl. Je to nesmysl a takový to svádění na to, že se od něj odklonili příznivci SPD, tomu nevěřím. Já jsem šel doopravdy poctivě v sobotu v 11 hodin. Tam byla prázdná místnost. Tam byla prázdná místnost. Ještě za mnou teda přicházeli nějaký, jak jsem je potkal na ulici, byli to pravděpodobně taky příznivci SPD. Je to v Plzni a když na Slovanech. A když si představím, že pak jsem se koukl do té mapy, kterou vydávali ty idioti, a tam jsem vlastně zjistil, že vlastně tam nikdo nevolil SPD. Já jsem z toho fakt na větvi. Je to podvod, je to podvod, je to podvod. Nic víc tomu neřeknu. Díky, no všichni prostě říkají, je to v pořádku, je to tak, to má být. No to musí říkat, ale podvod to byl. Ano, máte pravdu, pane Václav, podvod to byl. Jinak já jsem tam byl v sobotu v jednu hodinu. No to už jsem myslel nemůžu, protože ve 12 hodin to končí. Ne, ve dvě. Jo, pardon, tak to já jsem šel ještě, já jsem myslel, že to do 12. No, ne, prostě. Já jsem tam byl v jednu hodinu a bylo dobrý. Tam v té volební místnosti bylo asi 10 lidí. No. Jo, ale koho volili, nevím, že jo. Pane Kapale, nezlobte se, ale tuhle to už není to první podvod. Je to tolik podvodů a teď, když si představím, jak to bude, když by bylo
korespondenční hlasování. No tak to už nemá cenu chodit pod vám. Já snad tam půjdu i s občankou, je mi 72 let, ale já tam snad půjdu s občankou babičky, dědečka, pradědečka, teda s těma jejich dokladama a já nevím, a budu chtít volit za všechny. No, tak to je pravda, protože posledně, když se volil do kongresu ve Spojených státech, tak já tam vím, se dostali mrtví, že jo? Tam je tolik mrtvých, že si můžu obejít hřbitov v žichlicích a vybrat si tam, koho chci. No, je to hrozný, máte pravdu, pane Václave. Tak děkuju, jo, díky. Děkuji za to, že jste mi zařadil do vysílání. Děkuji moc a fakt jsem z toho nešťastný. Já taky. Já taky, naschranou. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, prosím vás, hlavně musíte přesvědčit Pražáky, že tam volilo Pavla přes 50% lidí. Praha, Středočeský kraj, Východočeský, to je pro zbytek republiky tragédie. Marian K. Karviná. Ano, Praha, Brno jsou specifické volební oblasti, kde vždycky vyhrává ta vlastizrádná klika. Je to tak, bohužel. A dokonce jsem četl krásnou věc, a to vám musím říct, protože mi to líbilo. Václav Havel ukradl kdysi heslo, který vymyslel a prosazoval Mahatma Gandhi, když prosazoval nenásilnou formu pasivní rezistencí boj proti koloniální Anglii. Mahatma Gandhi tehdy řekl mimo jiné, že pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí. Václav Havel si to heslo přivlastnil a lidi, kteří neznají historii, nezajímají se o historii, tak se jim to hrozně líbilo, protože si myslel, že to vymyslel vlastní hlavou a on to jenom ukrad. A teďka jsem četl nádhernou reminiscenci na tohleto heslo. Praha, ne pravda, ale Praha a láska zvítězí nad vsí, jako vesnicí a nenávistí. Takže místo pravdy je tam Praha a místo lži je tam vesnice. Je to naprosto odpovídající. Praha a láska zvítězí nad vsí a nenávistí. Protože venkov hlasuje vždycky opačně nežli Praha a nežli Brno. Je to pravda. Tak, vezmu další telefonát. Dobrý večer. Haló, haló. Můžeme mluvit? Takže pán, tady někdo tady se nedopouští do hovoru, takže já vemu další SMS-ku. Zdravím, pane Kapale, dejte tenhle dnešní pořad hned do archivu, aby se dalo rozesílat. Jaroslav z Vysočiny. Ano, řeknu to Martinovi, aby zavolal Lubomírovi a Jimutovi, který nám to dává do archivu, takže já doufám, že to tam dá. Tak teď je mu ten telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Jestli můžu. Ano, můžete. Honza z Vysočiny. Hlejte, já se pohybuju hodně mezi lidma. Opravdu hodně. A tak jsem se poptával. Ptal jsem se a narazil jsem na jednoho člověka, jednoho jediného člověka, který mi řekl, že bude volit pana Bašta. A já jsem byl ten druhej. Já vím z těch všech lidí, tak vím jenom o dvou lidech, který toho pana Baštu volili, to je první věc. Jo? Nevolili ho ani celé SPD. Znám několik těch z nás, se všema jsem mluvil, a všichni mi řekli, ty členové SPD, že Baštu volit nebudou. Jo? Volili, komu byl moc protivný Babiš, tak volili maršála. Jo? To je první věc. A druhá věc, já se vám před časem tam volám, to si jasně nepamatujete, že prostě poptával jsem se a nenarazil jsem na nikoho. Jo? A druhá věc je, ten pořád, jak byl ta debata, jak byla v televizi, tak na tu, ať se lidi uvědomějí,
že na tu se koukali akorát příznivci pana Bašty. Proto tam měl takový procenta. Jo, tam to nezajímalo voliče Babiše, to nezajímalo voliče Maršála, a to nezajímalo ani voliče Nerudovi, protože ty tam nebyli. Jo, to zajímalo akorát nás, co jsme volili pana Bašty. Jo, a ještě tak řeknu, podle toho, co vím já, tak mě překvapilo, že pan Bašta měl 4,5%. Já jsem to odhadoval, tak zbídnou na 2. Proto jsem ze skřípěním zubů, opravdu ze skřípěním zubů, protože já jsem od doby Úsvitu, tak jsem volil vždycky SPD. Já jsem prostě volič SPD. Tak abych podpořil ne pana Baštu, prosím vás, ne pana Baštu, ale SPD, tak ze skřípěním zubů jsem tam došel a ten lístek jsem tam hodil. Jo? Jako prostě, no, prostě, když si, vím, že vy jste říkal, že pan Bašta je váš kamarád, že tak to vy budete vidět jenom očima, než ten zbytek, jo? Ale když si promítnete, člověka ne, je potřeba posuzovat podle toho ne, co vykládá, ale podle činů. Jo? A když si promítnete činy pana Bašty od té doby, co je v politice, v Zemanovní vládě a tak dál, jo? To, že nám zajistil České republice vstup do NATO, že hlasoval tenkrát ve vládě pro to, že se podpoříme bombardování Srbů, bratrů. Prosím vás, tohle to lžete. Tohle to není pravda. Tohle to není pravda. Tohle to ne, já to nemůžu nechat. Uvědomte si jednu věc. Tehdy byla nálada v republice a ve vládě taková, že musíme mít nad sebou ochranná křídla, protože se samostatná Česká republika nemůže nikomu ubránit. Když se hlasovalo o vstup do NATO, tak to bylo 3 neděle před tím, než vypukl konflikt v Jugoslávii. Takže pan Bašta nemohl a taky nikdy nehlasoval pro bombardování Jugoslávie. Naopak, ve vládě proti tomu protestovali 2 lidé. Tři. Dinsbír, já vím o Dinsbírovi a o Baštovi. Ne. Ten třetí nevím, kdo to byl. Ne. To byl pan David, prosím vás. Ivan David. Ale vy neplete si hlasování, já říkám protestování. Verbální protestování. Ale hlasovali pro vstup do NATO před bombardováním. Ano, přesně tak. A o tom, jestli poskytneme vzdušný prostor, tak bylo tajné zasedání vlády. Zeptejte se pana Davida, prosím vás. Pana Davida znáte, zeptejte se ho, on ten člověk, který nelže. Jo? To chcete říct, no, že pan Bašta lže? Ivan David je stejný kamarád jako pan Bašta. Uvědomte si to. Výborně, tak se ho zeptejte. Dobře, helejte se. Děkuju za čas. Řekl jsem, co jsem chtěl. Dobře, já vám přeju, aby se vám dobře spalo. Díky, naschle. Naschledanou. Tak, vážení přátelé, máme konec toho pořadu. Já se omlouvám, že těch SMSek, já se pokusím na ty SMSky odpovědět zítra SMSkama. A já ještě úplně na závěr tady přečtu jeden mail. Dobrý večer, pane Kapale, je tu i tato možnost. Babiš bude prezident, musí odejít z ANO. Místo něj to povede buď Havlíček nebo Šilerová a celé ANO se rozpadne. Z těch 72 poslanců bude jednoduché pro 5 hnus alespoň 17 uplatit, aby hlasovali s nimi. Pak budou mít ústavní většinu a budou si tu dělat, co chtějí. Omezí prezidentovi Babišovi pravomoce a doženou nás do úplné bídy, pokud ne přímo do války. Je pravda, že s tím zeleným mozkem to půjde zkrátkou. Čeká nás Sofiina volba. Pán Bůh s námi a zlé pryč. Hezký večer vám a posluchačům přeje posluchač Richard z Hradce Králové. Pane Richarde, přesně tohoto se obávám taky já. Za prvé jsem ze začátku říkal, že nebudu volit Babiše, protože si tím kupuje beztrestnost. To je jedna věc, to je doživotní imunita, pokud by byl prezidentem. Za druhé, přesně já se také domnívám, že bez Babiše to ano, protože to je amorfní takový seskupení, takže se to rozpadne.
Pokud by to vedl Havlíček, tak ten je aspoň schopný úředník a organizátor. Pokud by to vedla paní Šerová, tak by to asi dopadlo tak, jak píšete. A o tom, že si budou chtít koupit ty poslance, tak na to vemte jet. Protože oni by tu ústavní většinu potřebovali. No a potom, že by Babišovi omezili pravomoce to ústavní většinu, to znamená ústavním zákonem, tak to je taky na bílé dní. Je to přesně tak, já jsem si na to nespomněl, ale vy jste to napsal velmi správně. Čeká nás Sofína volba. Ale protože jste tam i psal, že by ten zelený mozek nás do té války táhnul zkratkou, tak já už mám v té Sofíně volbě jasno. Já budu volit menší pravděpodobnost války, a to je Babiše. Nedá se nic dělat, budu muset. Takže, vážení přátelé, to bylo dneska všechno. Já se s vámi loučím a zítra si zhodnotíme volby, nebo respektive bude analyzovat té první kolo voleb matematik a vysokoškolský pedagog Radim Valenčík. Takže zítra od 19 hodin se budeme těšit na Radima Valenčíka. Ode mne to je všechno. Já se s vámi loučím, no a pustíme si na závěr nějakou veselou písničku, třeba Mirka Hofmana, který ho mám nesmírně rád, teda měl jsem ho, už tady taky kouká na nás ze zhora. Takže ode mě to všechno a přeji dobrý večer.